Takže ahoj lidi, já vás zdravím po dlouhé době u nového videa. Samozřejmě s rouškou, jelikož je teď ten krizový stav. Teď jsem byl akorát u kamaráda, mu předat záběry na nový unboxing. No, protože mám nový telefon, teď to točím přes ten nový telefon. Samsung Galaxy A51 jsem si pořídil před pár dněma a my se můžeme vrhnout na vlog, jak jdu prostě domů, je hezky, máme asi tak 15 stupňů, no a já se vám ozvu zase na konci videa, takže zatím čau.
OK. Jsme na konci vlogu. Sorry. Musím to trošku s tím učím, s tím telefonem. Jinak jsme teda na konci vlogu. A jestli se vám tento vlog líbil, můžete samozřejmě hodit like, odběr, popřípadně sdílení tohoto videa a když tak si zapněte zvoneček u tohoto kanálu, pokud ještě nikdo nemáte, abyste nepřišli o další nový videa, který teď možná přibližně budou v blízké době, že jak jsme doma, tak mám čas, celkem se i doma nudím. Jinak můj první kanál Honza Týmeš vám dám dolů do popisu videa, tady dole v popisu videa. No a nebudem to prodlužovat, užijte si video, neboli už jste si to video užili, jo, hodně, pardon. To je to vedro zase. Ale zase aspoň už není zima, nemrzneme, můžeme chodit v kraťasech už v mechině. No a já to nebudu prodlužovat, takže to vidíme u dalších nových, brzy již u nových dalších videí. A sorry, já se s váma loučím a čau.